Se Vánoce přicházejí, vzpívejme přátelé. Se Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Bez rozkavek vrdil peplík, na štědrý den nelze být. A pak on za svými maxem zavlažoval byt. Tyhle ryby neměly by maso mít i samou kost. Říká sváťa vždy, když chvátá na pohotovost. Hej! Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Přejeme teda všechno nejlepší a vyzýváme ještě závodce 02, ať nám taky něco přijívá. Děkujeme! Krásný Vánoce, šťastný a veselý.